jsou hluchý za tu dobu, já jim. Právě zrovna říkám, že nesi šípka tu kapelu, no. Ale ty jako jsem za mnou nemusíš to dělat. Já jenom jsem chtěl všimnout, jste si, že jsem oddělal ten půl. Ano, výborně. Víš, proč jsem ji udělal? No. Protože aby vynikly vaše krásné figury. No, opak. Dobře. Ale to nikdo, je to pravda? No jasné, nejpěknější. Máš krásnou figuru. No, paní říká, že jsi to spravil, čili nevadí, dobré. A co jsi spravoval? Ten hluchlačí vždycky, víš? Víš, co to je z těch prezí? Ano, dvadi jsou dvadi. A co měl to vědět? Řečit říká, že on jenom poštuje, pozor, to není, on jenom poštuje. A tady jsem to poštoval, dostali jsem řízek, no ale večer, když nám vedu Holandě, ale já zase mám řízky, tak já nevím, no, jak to udělal. A zítra máte za řízky? Ne, zítra už je toho. Takže teďku, dejte si teďka toho Jaboška. Dejte si Jaboška temperament, já Yeah.